Vítám vás u dnešního Studia Z, které natáčíme v prostoru, který ne každý z vás možná zná. Je to malá scéna Nového divadla a vedle mě sedí herec činoherního souboru divadla Josefa Kajetána Tyla Jan Holík. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Sedíme v tomto prostoru, vy tady hrajete představení. Jaké a kdy se začalo to představení zkoušet? Já tady hraju v představení, který se jmenuje Push Up 1-3 Cesta vzhůru, což napsal Roland Schimmelfennig, režírovala to Zuzana Burianová, mladá režisérka, vnučka slavného Eve Buriana, která tady už se představila jednou hrou, dělala od Jasminy Rézy Boha masakru. A to představení se začalo zkoušet už na konci minulé sezony. Ještě se zkoušelo vlastně v té provozní budově Komorního divadla tam nahoře, v těch zkušebnách starších. A doskušovalo se tady a byla to vlastně první otvírací premiéra tady té malé scény. Jaké je to představení a o čem je? Tohle představení je zajímavý, je to o vlastně firemní kultuře takových těch korporátních firem, kde se ty lidi derou přes sebe nahoru, proto to push-up, to neznamená podprsenka, ale protože se ty lidi derou jeden přes druhýho nahoru takovýma zvláštníma metodama. A je to vlastně tragikomická záležitost, velmi příjemná, jsou to takový tři velký dialogy, je to hodně nablízko k lidem a je to strašně zajímavý. Hraje v tom Štěpánka Křesťanová a já, tam máme spolu velký dialog, Jakub Zindulka, Petr Konáš, ty mají další velký dialog, Jana Kubátová a Andrea Mohilová plus Apolena Veldová a Míla Krejza. Ten prostor je poměrně jiný, asi než možná jste i vy jako herec zvyklí. V čem je to pro vás jiné? Já na tenhle prostor jsem docela zvyklý, protože už jsem hrál v podobných divadlech, například v Černém studiu v Ústí nad Labem, nebo třeba ve Švandově divadle v Praze. Ty prostory jsou hodně podobné tím, že to je studio, je to blíž lidem a ten divák je samozřejmě blíž tomu herci, takže cítíte daleko víc ty herce už jenom tím, že kolem vás projdou závan vzduchu prostě. Taky je k tomu třeba zvolit nějaký jiný herecký prostředky než na té velké scéně a je to vlastně takový filmovější hraní, skoro jako na kameru, dá se říct. No. Jak na to reagují plzeňští diváci? Myslím si, že docela dobře. Jsou tomu zatím, zdá se, docela otevřený a chodí na představení, no, dívají se rádi. Jak se tady zkouší v těchto podmínkách? Režisérka sedí uprostřed a vy zkoušíte, nebo už chodí mezi vámi, když je to takhle nablízko, jak to je? No, je to úplně stejný jako v velkém divadle. Jako, samozřejmě jsou momenty, kdy vejde ještě do toho aranžmá, něco upravuje a dál s náma režíruje, ale pak od určitýho momentu sedí normálně v hledišti a používá jenom svůj hlas na to, aby nás korigovala a pokračovala dál. A pak už to je samozřejmě naše. Jaké jsou ty další inscenace, které se v tomto prostoru hrajou? Tady ještě se převzaly vlastně některé inscenace, které se hrály nahoře v klubu v Komorním divadle. A to jsou enigmatické variace Martin Stránský, Honza Maléř. Pak se tu hraje Kráska z Línen, to je Martin McDonough, krásný představení. Pak je tu Bůh masakru, co jsem zmiňoval, Jasmina Réza od Zuzany Burianové. A pak tady naše šéfová dělala Natálie Deáková, tak ta tady dělala pohádku od pana Erbena, která se jmenuje Živá voda. To je jedna z posledních věcí a poslední premiérou její byla tady Přátelé generace X. Zase Martin Stránský, Andrea Černá, Honza Plouhar. Ten prostor je specifický i tím, že se sem lidé nemusí úplně oblíkat tak jako na tu velkou scénu do toho divadla Josefa Kajetána Tyla, do velkého divadla. Jak se může člověk přijít? Úplně normálně, tak jak tady sedíme my dva, asi myslím, můžete přijít do divadla. Je to vlastně neformálnější scéna, než je právě to divadlo Jaká Tyla velký, nebo nová scéna, kde někoho může třeba odradit to, že musí přijít ve obleku nebo v nějakém dress kódu. To tady vůbec není důležitý. Pojďte do divadla se podívat na představení, který se vás dotkne. Nedělá se tady jenom představení, je tady i hudba částečně. Co všechno se tady děje? Ta scéna malá je právě úžasná v tom, že každý soubor, který tady v tom divadle je, to znamená Plzeň je čtyřsouborový divadlo, to každý z vás ví, je tady opera, balet, opereta, muzikál a činohra. A každý ten soubor dělá tady v tom, na té malé scéně, dělá svoje představení, což je právě ta barevnost úžasná té malé scény, na co se můžete přijít podívat. Za všechno můžu říct nějaký příklad. Balet tady dělá obraz Doriana Greje. Náš pan ředitel tady dělal poslední premiéru Zápisník zmizelého, což je o životě Leoše Janáčka, zajímavý představení. Pak tady dělali ještě jednu pohádku, která se jmenuje Žvanivý slimejš pro děti. A co ještě jsem nezmínil, opereta, muzikál.
tak ty tady dělají setkání s orchestrem nebo big bandový orchestr. Teď tady bude zpívat dokonce Ondra Ruml, na to se dost těším. A to je asi všechno, myslím, zatím. No. Jaká je ta spolupráce s Plzeňským divadlem a s vámi? Jaké je to propojení? Jací jsou Plzeňáci? No, Plzeňáci jsou úžasní. Já jsem od malička Plzeňák, vlastně narodil jsem se tady a žil jsem tady 23 let, než jsem se odstěhoval do Prahy, abych vystudoval školu, DAMU. A pak jsem tam hrál chvíli jsem byl v Černoráku v Ústí nad Labem, pak v Divadle na Vinohradech, teď současně jsem tady. A je to úžasné se sem vrátit, mě se tím plní velký sen, protože hraju vlastně se svýma učitelema, který mě vychovali ještě před tou DAMU, což byl Martin Stránský a Viktor Vrabec, který mě připravovali na zkoušky a díky nim jsem se tam vlastně taky částečně dostal. Jak to bylo s vámi po studium na DAMU? Odnesl jste si z toho třeba i víc, než to, co vás naučili právě Martin Stránský a kolegové? No jasně, jasně. Tak je pravda, že ten první rok jsem tam trošku neměl co dělat, protože to byly jako hodně intenzivní hodiny s Martinem Stránským a s Viktorem Vrabcem, takže ty mě docela dost naučili, ale po té škole samozřejmě jste vržená do toho běhu toho divadla, ale já jsem měl tu velkou výhodu, že jsem zakotvil v Činoherním studiu v Ústí nad Labem, kde byla právě moje první šéfová Natálie Deáková, která mě tam přijímala. A na základě toho teď zase si mě vzala sem zpátky. Co by do Plzně? Já s Činoherním studiem v Ústí nad Labem pořád pracuju, pořád spolupracujeme, hraju tam pořád představení Klub rváčů, který je už docela legendární kultovní představení. Pak tam ještě hraju představení Romeo a Julie. A potom, co jsem tam byl vlastně 3 roky v Činoheráku v Ústí nad Labem, tak jsem se dostal do divadla na Vinohrady. Pan Stropnický mě tam vzal a pracoval jsem tam 3 roky s nima. Pak jsem se rozhodl jít na volnou nohu, protože jsem potřeboval ještě trošku nasát jiný divadla, jiný lidi a nějak se informovat o tom, co kde je pro mě zajímavého. Ty máte za sebou ale i filmy. Kde jste hrál? V čem vás lidé mohli vidět? To bych zatím neřekl, že mám za sebou filmy. Spíš mám za sebou menší role v těch filmech, ale hrál jsem třeba v Alojzi Nebelovi, hrál jsem ve Václavovi úplně malinkou roli, ale spíš jde o to setkání s těma hercema formátu Ivana Trojana prostě nebo dalších, od kterých se pořád mám ještě co učit a furt mě to zajímá. Samozřejmě to je královská disciplína. Já vždycky říkám, že herec, který říká, a já vlastně točit jako nemusím, mě to vlastně jako moc nezajímá, tak si myslím, že je trošku kecá, protože ten film je prostě královská disciplína, je to krásný. No. Jak je to s tím herectvím? Dá se v něm pořád něco učit? A nejenom teda před kamerou, ale i na jevišti? Samozřejmě. A právě to je úžasný na tom, když máte v divadle 2 scény takovýhle kalibru, jako je Nová scéna, nebo Velký divadlo, nebo tady ta Malá scéna, protože musíte volit prostředky k tomu, abyste v té scéně byla autentická, aby to fungovalo přesně v ní, tak, jak si to žádají ty aspekty té scény. A co říkáte na dětského diváka, který se říká, že je mnohem náročnější než ten divák dospělý? Ty jsou hodně nároční děti, to je pravda, sám to teďka můžu potvrdit, protože mám malýho syna a ty neodpouští vůbec nic, ale je úžasný, jak jsou interaktivní, že vlastně, když čarodějnice sahá na jeníčka nebo na Mařenku, tak mi říkají, nechybej, prostě vstupují do toho děje a je třeba s tím počítat. Já jsem se tady byl podívat na pohádce Živá voda, která byla úplně úžasná v tom, že právě ty děti s tím úplně jdou a reagují přesně na to, co se děje v té pohádce. To se mi moc líbí. No. V čem vás Plzeňané uvidí teď v nejbližší době? Tak tady na malé scéně Push-up 1-3 Cesta vzhůru, potom představení Amerika, který režíroval David Chiktanz na nový scéně a teď současně připravujeme s Natálií Deákovou a s Martinem Stránským v hlavní roli představení Caligula. Já vám přeju, ať se představení vydaří všechny, ať se vám daří v osobním životě. Děkuju vám. Děkuju, vám taky. Na shledanou. Studio Z končí. Já se na vás těším zase někdy příště.